Vážení milí diváci, když se Kuba ztratí? Seděl Kuba a maminka se ptá Kuby. Půjdeme dnes ven? A Kuba odpoví. Můžeme jít ven? A maminka se ptá Kuby. A kam chceš jít ven? Ale třeba do přírody. Tak půjdeme do přírody. Šli do přírody. Povídali si o škole, o všem možným, o holkách. Tu najednou maminka zjistila, že Kuba je fuč. Začala ho hledat. Kubo, kde pak jsi? A Kuba se furt neozýval. Kubo, kde pak jsi? Kuba nikde. Po naučení na závěr, hlídejte si své rodiče. Pokud vám dnešní, když se Kuba ztratí, líbil, dejte like. Pokud vám dnešní, když se Kuba ztratí, nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr Kuba Banzit.